Martix Game a dneska tedy budu hrát s mým kamarádem, který se jmenuje Lopata. Ahoj. Ahoj. A dneska vlastně budeme hrát Pets Go. Hrajeme to úplně od znova, takže kdo ví, jakože co budeme to jo. Takže lidi, rolové vajíčko, tak. Třeba v životě nehrál jakoby. Jako to je real. Já mám takový jiný účet lidí, takže mám jiný kostým zdarma. Já to chápu, ale nehrál jsem to skoro vůbec. Že jo. Já mám nový kostým, jo, takže mi napište do komentářů, kolik tomuhle kostýmu dáváte, jo. Tak dáme toto. Free coiny. Až budeme mít 10 coinů, tak to bude mega dobrý, protože chápete. Ale kdyby mi teďka ze začátku prostě padlo 6000, ne? Tak to bych se asi... Tak jo, máme 10 lidí a jdem si koupit vajíčka. Takže asi tak. Takže jdeme. To hodně vrčí. To hodně vrčí. Takže lidi, my dneska se pokusíme, to bude na hodně pártů, že jo? Jo. Takže asi tak. A ten, houby. Houby. Hele, houby. Houby. A brade. Houbičky. Jo, a lidi, teďka udělej Junglesovou mámu. Toto je Junglesová máma. Jo, čau. Přesně tak. Takže ona má Junglesovou, teda pardon lidi, Martixovou mámu. Tak to je, tak to hodně vrní. To hodně vrnkavkuje. No a lidi, v tomhle videu si pokusíme se prostě hodně, jakože, chápete, jakože hrozí moc rolovat ty pety. A jestli chcete další videjko s Pets Go, tak 3 lajky, prosím. Tak jdeme lidi. Tak co? No nic. Mně padla nějaká kachna. Čekám. Sop nějaký. Jo lidi, já jsem na tom minulým účtu, tak jsem dostal toho huge, já vám pak ukážu, jo. Yes, mám 4, hop. Tak jo lidi. A ten kamarád úplně šílí, že dostane No, funguje třeba. že dostane 200. Jo lidi. No, ale funguje. Dobrý. No, mobil se trošku seká, jo, takže asi tak. Jako my máme mega dobrý pet třeba. Kámo, tak já jsem úplně třeba blbý. Bumblebee. To vůbec jako nevadá. Ale lidi, mě by zajímalo, jakože, když dostaneme aspoň 2000, sakra, Dobrý, kámo, tak ale... nevadí. Tak jo, dáme za Nerví, kámo. 400, ano, jo, to bude rychlejší roll. No nic lidi, prosím, no nic. Tam asi nemám úplně vůbec jako třeba. Kam ty vůbec nemáš insight? Lidi, toto je jenom, Špatný to je. toto je takové jenom na ukázku videjko. Lidi, toto je fakt špatný. Ale toto, kam to Pets Go je tak nejlepší hra, takže ne nejlepší, ale jakože nejlepší je podle mě Brookhaven, jo. Grade. Ano. Tak. Upgradem. Kámo, já mám dalších, kámo, 2, protože mám 6. Ale prostě třeba nepadá. Takže Jako tady padá úplně. Martix tady, no, Pardon. nevadí. Oni to asi neslyšeli úplně, teda slyšeli. Dobrý, kámo, jasný, králík. Dali ho. Lidi, kámo, ryb lidi, kámo, co si musí myslet, kámo, za tou kamerou, kámo. Nevím. Čičíka mi padla. Činka. Dobrý, kámo, bývá. Kámo lidi. Houby! Ale kámo, proč mi padají tak do... Kámo lidi. Kámo, výlen! Kámo lidi, jo. Proč? Já nevím. Oni asi dali velký odběr, kámo. Oni museli kámo dát odběr. Odběr krve brzo. Tak ten to zabíjí tady. Já půjdu asi na odběr krve. Asi tak. Kámo, už mám 18. Dobrý, jasný, medvěd mě bude vysát.
Cože? Ne, říkám. Jako chápeš, no. Tak medvěd, Oh, bude vysát. oh. Padlo něco dobrýho konečně. Jupi. Kamo jsem husťák. Jo. Mhm. Lopata, kamo. Lopata. No nic lidi. Kamo, já jsem třeba najít jak baba Manga. Dobrý, já zase tady mám kamo klokana. Teda klokana. Ne, Soba. neříš klokana. Soba. Autorol. Tady Martexova máma. No, autorolka. Houby. Houbičky. Houby půjdu sbírat do lesa za chvíli. Tady nerostou. Elefant! Konečně je to, co jsem neměl. Hej lidi, jedeme bomby, my musíme dostat aspoň 1 bilionového peta. Tak Ne. já jsem blbý, no. Neříkám, že za Zase dne... bunny hop. Neříkám, že za dnešek, ale... Kam, a mě Ale padají prostě třeba... tam nic nepadá. Mačka! Chápeš to? Tak jo, Fixuješ to? já vím, já to fixu. Kam to mýval? Teďka potřeba, aby mi padlo něco velkého za 2000. Prosím, něco dobrýho. No nic, lidi. 8, 9. Nic! K ničemu. Co ty? Kam kde? Rol. No nic. Mamu, už jsem si myslel, že to bude něco dobrýho. Yes. Kam, pojď, prosím. Počkej, Kámo, teďka. chicken, no chicken. Koukej, teďka. Pane Bobo. Zlatý. No, já taky. Mě padly 2000! Je to dobrý, nebo ne? Kam jsem laky? Uka. Ne, toto mě, ne, nevím, co mě padlo, kámo. Nevím, to je jedno. Ale bylo to poměrně dobré, nebo zelený, no. Dobrý, zase, kámo, medvěd. Neumím mluvit už. Já se tě ani nedivím. Já bych taky asi nemohl. Dobrý chicken, no chicken, no sauce. Chicken, banan. Asi tak banan. Dobrý, dalmatín. Tak jo lidi, jdeme pokračovat. Půjdeme do finále. Jo lidi, yes. Budem další, kámo. Funguj třeba, ale. Tak jo, Dobrý, Foxy. jdem dělat coiny, jo? Co? Jdem dělat coiny. Dělej. Kde jako je? No ty je nevidíš, ale já jo. Zlepej. No, ale ne. Ale ty nemáš ještě ty věci na to. Jo. Takže já budu kámo... Fixu. Houby! Dobrý, no tak. No nic, já se jakoby lidi nechci vychlubovat před kamarádem, jo, ale já nevím, jak jsem najetej. Nevím proč. Nevím. No já větej. Tak si o nic. Káno. Díry v silnici říkám, jsem větej. Počkej lidi. Protože mě nic nepadá prostě, kamu bunny hop, blbej. Bany. No do chicken lace more. Lidi, já už tady mám toto. Pojďme, to musí padnout něco velkého. Kámo, sněhulák, Kamu, zlatý roh. to, co ty si... Sleduj to. To, co si za sněhuláka, kámo. Kámo, ne, koukej. Kámo, 40 000 mi nemáš řvat, a to nevadí. Kámo, 40 000 lidí. Dostanu někdy. Dobrý lama, kámo. No, aspoň něco. Země bude lama brzo. Lama. Lamion. Já z tebe lampion. Pardon. Pardon. Jaguar. Neříkej. Jo, konečně. Borec se prostě tady Já jsem voukne. happy. Happy Land. Počkej, já už mám 42 000 vlastně, takže. Lidi, víte, co teďka nastane? Já si vylepším milion věcí. Taky lepším. Jo, taky lepším. Ty jsi mega dobrý. Už to máš taky! A jo? No. Nemotej se mi už tady. No nic, ty budeš vydělat méně než já. No, než to vytěžím, tak bude zítra, kámo. Když mít mega dobrý pety. Počkej, já jsem zapomněl úplně rolovat. Budu rolovat, no. Budu rolovat, kámo. Třeba lepší petík. Kámo, prostě elefant ti prostě padne. On prostě schoutkava. Bych dal. Jako ve školce, takže lidi udějte chobota. Ale mě říkal něco dobrý, já jsem neviděl co. Dobrý, kámo. Hors, kámo. No zlatý, čum. Pojď. To bude dobrý. Kámo!
Co to je za Sigmu? Počkej, to jak si získal? Kolik mám? Kámo. Já vydělávám těžký money. Těžký. Těžký prachy Počkej, to jsi vydělávám. všechno zaplatil. Nevím. Jako moc ne, no. Okay. To nemám. To co jsi kámo poplatil? Počkej, hej. Tebe poplatím. Jak podplatím. Ještě mám prachy, kámo. Laky. Chceme lacky. Super laky. O to, Já nevím, co jí vařím, ale něco jí co vařím. nakupuješ? Já nevím, tak něco vařím reálně. Vůbec nevím, jako vůbec. A vůbec. Vůbec nevím, co jí vařím. Napodobně. Skateboard, teda hoverboard. Kamo, já prostě mám vylepšení tady toho a ty máš zase 100. Jen to něco vařím, Já no. nechápím. Počkej, schválně, jo. Já si jdu teďka koupit kámo milion věcí, jo. Ok, kam mám točit. Asi teda. Už nemám prachy na nic. Houbičky. Což je, No že tak já taky- něco dobrýho, ale nepadá. Já taky reálně nemám prašulky teď. Ale mám skateboard. No to já mám taky už. Aha. Nevadí. Ups. Tak Jo, dáme třeba toto. OK, Jako ne lidi. kabel, ale Jdeme. kabel. Tak jo. Lidi, já vypadám ale stylově, koukej. Tam Alžber. Jo, ale fakt. Kamo. A ty mě nechápeš, Hampure. Mě vůbec nechápe. Počkej, ale Já kde jsou... nemám peníze, kámo. Kamo, já vůbec třeba nevidím coiny. A tady jsou coiny. Coiny. Kudík. To co ti? Nevím, pes mě. Pes mě. Co ti je? Ty jsi dobrý pes, vole. Dám autoro. Tak nic, kámo. No nic, chat. Koníčky za many. Těžké vydělané. Dobrý, kámo, do vína. Ne. Ho. Hm. No nic. Vy jste monkýny. Kámo, zase elefant. Počkej, já si tady zaplatím o toto. Ano. Ano, lidi, to chcem, přesně. Yes, sir. Martix MK. Jo, kam už tady mám tady ty. Jo. A nevím. Jsem tam něco poklikal Cože tam máš? v coinech. Jo, to? No a no ty nemáš. Nemám prachy. Nemáš. Nemám vůbec. Kamo, vydělám těžký love. Čemu mi ten trading? To mi asi k ničemu, víš? No to, že můžeš tradovat kamarádům pety. Tak to je k ničemu, kámo. Jako je, no. A tak jako když padne třeba 15 těch, tak můžeš zase někomu jakože zase dát, jako, takže to je v tom výhodný. Kamo, hej, chápeš to? To nechápu. Počkej, ale už bych konečně jakoby mohl mít. Ano, lidi, mám ovoce. Asi tady dám všechno ovoce. Jako možná bych to Ne, něco padlo. Kámo! Jako možná bych to začala hrát, neříkám nic, jako je to baví, Kámo, že jo? Hej, ale lidi, připravte se na další party, že jo? Jo. Ale třeba kdyby mě furt nepadlo prase. Asi- Jako bouchal by mě tady nemohl. Asi tak. Dobrý monkýna. Asi tak, lidi. Tak bych... Takhle. Ano, přesně. Dalmatin. Dalmatin. Dobrý, kámo, bomba. Kámo, jo, Co je? prosím. Můžu okolo mě říct světlušky? Já nevím, co ti je. Nevím. Jak seš jak seš, kámo, Dobrý, tak se upgradeovaný, kámo. Upgradeovaný. Dobrý, kámo, tak Tak nám hodně. stačí. Kámo, ty jsi to přijela, stačí. Stačí. To bylo ti všichni, já vím. Dobrý, tak to se hezké, ale třeba. Lidi, kápete můj palec? Ne, já vím, že ho nevidíte, ale budete. Kámo, ale dej furt něco nabídí, že můžu furt něco kupovat. Asi tak. No, asi tak, jo. Kámo, trading.
Trading. Takhle jdu k tomu na flak. Počkej, já si tady já si tady koupím milion vajíček. Tomu rozbiju na flak. Brosky. Kangaruha boxujícího. Škrr. Kamo, já mám 2 klokany boxovací, kámo. Boxovací pytel z toho udělal. Dobrý, jdeme rolovat. Ne, kámo, já budu mít tady toto. No, Kámo, lidi, co padne. Prosím. Pojďme, hej. No nic. Kámo, jsme trošku prodali. Co jsme trošku projeli. Lidi, neříkám nic. Mohlo by něco padat lepšího. Dobrý, no. Že Já jo? budu mít ten zlatý za jeden spíň. Za jeden spíník. No, mám dost kámo money teď. Vydělávám těžký lové, jako by. Kámo, ty máš 20 000, no. no, já 30. Kámo, zlatý, sleduj to. Pojď. No nic. Chicken. Banane. A já říkám nic, mohlo by to být lepší. Laker. Kam za minutu budu mít 5000 roll. No nic. Dobrý, tak Tak jsem jo, zase lidi. utratil půlku své Základní platy za nic. věci, hygienické návyky. Teda co? Cože? Nic? Cože? Neboj. Eh, Cožeš ty? eh, Nebudu nic říkat. no. Asi no comment. Kam mám jít? Senko? Ne. Co? Já mám Se šancu. zničí to. Ne. to bzučení nesnáším. Kámo, kámo, mě to bzučení nesnáším, protože takhle mě vždycky bzučí budí, kámo, takže. Takže lidi, jestli chcete další pokračování, dejte like a odběr. Čau. Duš?